zápas jsou 22. kola Fortuna Čechol mezi tými Štěchovice a Přelíšov. Dnes se jedná o zápas domácího týmu tedy Štěchovic, které jsou po 20 zápasech na 11. místě a mají 28 bodů, a Přelíšové, který je po 19 zápasech na místě 7 a bodů má 31. Nyní se stavebou Mostem a nejprve hosté SK Přelíšov, Prace 23, Radek Petr. Sedláme k utkání do domácího vedení a autorem gólu je hráč 70 Lukáš Batka. Jsme výborné utkání, kde de facto celý zápas byl lepším ústvem. Domácí hrozili pouze z nakopáných balonů a standardních situací. Nedostali jsme dvě červené,
i v 9 jsme prostě hráli na jednu bránu, takže já klukům děkuju a hostům gratuluju, nebo domácím gratuluju k vítězství. No tak viděli jsme třetí domácí utkání a je to jak přes kopírák všechno. Benešov, Karlovy Vary a dneska Převýšov, vydřený vítězství zase o gól. A dneska paradoxně jsme hráli, já nevím, závěr utkání proti osmi a kdo by čekal nějaký klidný průběh, že už to ukočíme, tak naopak. Prostě nám to nesvědčilo, ta početní převaha. A dělali jsme triviální chyby, polevili jsme v pressingu a nechali jsme je hrát i ve osmi lidech a hrozili standardek vyrovná. A víceméně asi nejvíc nás může mrzet neproměněná penalta Vojtka, break Vojtka, který neproměnil, a break Nováka. Jako mohlo to být rozdílen třeba dvou, tří branek a v podstatě jsme se dotrápili do vítězství 3-2, ale jsou to body a já jsem klukům říkal v šatně, že na jaře jsme udělali mraky bodů, vlastně 4 vítězství, 1 remíza, ale pořádný fotbal jsem ještě neviděl. Je to všechno vybojovaný a věřím, že ten fotbal přijde taky, no. Každopádně těch bodů udělali kluci hodně a hraje se na body a ne na krásu.